Do obřadní síně v Městském muzeu se sešlo na 40 miminek, aby je slavnostně přivítali. A my začneme básničkou Až, kterou nám přednese Karolínka. Až nebudu malinka, bude země malinka. Nic neskazí moje štěstí. Budu mít 5 brindáčků, 5 brindáčků a 5 ručiček, 10 malých zapáčků, 10 malých rukavíček. Večer děti uspívám, každému dám bílou plnku, až nebudu malinka, vyučím se na pamětku. Milé maminky a tatínkové, milí občánci, sourozenci, babičky a dědečkové, vážení hosté. Dovolte, abych vás přivítal v obřadní síni našeho města, do které přicházejí občané jen při významných událostech, jakou je například uzavření svazku manželského, kdy nastupují dva lidé na společnou cestu životem, a pak, když přicházejí představit své děti, které se jim narodí. V sobotu 4. října se v obřadní síni Mohelnického muzea konalo vítání nových občánků našeho města. Zastupitel Karel Junek přivítal rodiče a jejich miminka. Pozvánky se rozeslaly rodičům 42 dětí, v kolébce se vystřídalo 14 holčiček a 19 chlapečků. Roztomilým vystoupením program zpestřili děti z mateřské školy na Hálkově ulici. Aleše Hanáka. Rodiče Viktorky Hubáškové. Pokud